den. Dnes bych rád pohovořil o chovu nebo o základech chovu želvy zelenavé, což je nejčastěji chovaný druh v České republice. Samozřejmě dále z rodu testudo se chová ještě želva probená a želva žlutohnědá. U těchto všech druhů se jedná o zvířata s výskytem v Evropské unii, případně tedy v Evropě. U všech druhů je nutná registrace CITES. Při jejich pořízení musíme mít doklad o nabití, doklad výjimku ze zákazu obchodní činnosti a registrační list. Musíme si dát pozor na to, že želva bez papíru není pes bez papíru. Takže želva bez papíru je nelegální, želva, nebo u druhu, který je nutný registrovat a již nejde ty papíry nijak získat. To je důležitá informace. Želvy rodu testudo mají přijatelnou velikost pro člověka, který je chce chovat doma. Takže ideální způsob chovu do 2 let terárium, čím větší, tím lepší. Minimální velikost pro jedno mládě je 80 x 40 x 40 cm s lokálním tepelným zdrojem, zdrojem UVB záření a zdrojem dalšího viditelného světla. U těchto zvířat je potřeba dávat pozor na výživu, není dobré je příliš překrmovat. Takže základem krmné dávky želvy zelenavé a ostatních druhů rodu testudo by mělo být pouze zelené krmení. Nejsou to typičtí spásači trávy, jako například afričtí obři, želvy ostruhaté a spardálí. Oni si při pastvě vybírají spíše jednotlivé lístečky. Takže krmíme přes léto ideálně jitrocel, jetel, pampeliška, přes zimní měsíce, pokud zvíře nezimuje, rukola, polníček a nebo zelené části čínského zelí. Co dáváme velmi střídmě, jsou různé druhy ovoce a zeleniny. Nedáváme vůbec žádné živočišné bílkoviny, jako se dělalo dřív, tvarohy, kusy masa, konzervy pro psy a kočky. Nepoužíváme. Dochází k nevhodnému růstu těchto zvířat a je poškození jater, ledvin. Tyto změny už jsou bohužel nevratné. Ideální chov je v teráriu, jak už jsem říkal, 80, 40, 40 je minimální velikost pro jedno mimino, rozhodně ne menší, protože nevytvoříme teplotní lokality. Potřebujeme, aby nejteplejší části terária bylo 35 až 38 stupňů, naopak nejchladnější bude potom 25 až 28, aby si zvířátko mohlo ráno vyhřát na provozní teplotu a potom si zaleze do teploty, která mu vyhovuje. Jako substrát použijeme například směs rašeliny s pískem, zeminy s pískem. Nepřijde mi úplně vhodné chovat želvy na hoblinách, jako třeba morčata. Je důležité, aby jeden kout byl vždy vlhký, do kterého se může želva zahrabat. Do terária umístíme mističku a na pití želva se v ní pravidelně koupe a vykálí se do ní, napije se čerstvé vody a není potřeba želvy pravidelně koupat. Ani jim nemažeme krunýře, jako se to dělalo dřív, například indulónou nebo nějakou mastí. Není to vhodné. Pokud zvíře doroste ve 2 letech přibližně těch 5-8 cm, tak je v našem chovu přemisťujeme do venkovních výběhů, které jsou opatřeny ukrytem, kde je vrstva hoblin, směsi hoblin a rašeliny, kam se na podzim ukládají k zimnímu spánku. Takže zvíře se samo pase a tím je zajištěna jeho výživa a když potom poklesnou teploty pod 0, tak se uloží v té boudě k zimnímu spánku a následně je přesouváme do sklepa, kde se pohybuje teplota kolem 8 až 10 stupňů Celsia. Pokud zvíře není možné dobře zazimovat, je vhodnější nezimovat vůbec, než se o to pokoušet. K zimování dáváme pouze zvířata, která jsou zdravá. Zimování je spíše kapitola sama pro sebe, takže bych s tímto ukončil. Rád bych se s vámi rozloučil a poděkoval vám za pozornost. Více naleznete také na našich stránkách terachov.cz a doufám, že brzy na viděnou.